Oproti všem možným přístrojům, mě se tak jako nějakou praxí a sledováním těch pedologů ukázalo, že ostrý nůž a cit, který máš jako v těle, tak má větší citlivost na to vnímat ty rozdíly v půdní struktuře než nějaký měřidla. Aha. Takže Honza teď zapíchne nůž do stěny toho profilu, protože těch desek tam nad sebou může být několik. Takže nebo jde teď o to, že tím, jak to tak vlastně vnímá odpor toho a navnímá ten... A je jedno, jak ho tam dáš hluboko, Jo. nesmíš ho vyndávat a zandávat, Jasně, prostě už to musí vydržet. Jasně. A klidně zavři oči, nebo každý to dělá jinak. A jeď jako tak, abys neměnil rychlost a jenom cítit ten rozdíl. Cítíš rozdíl? Tady jak blázen. Tak. Pak by se to bylo zlepšit a pak zase, jo. Tady trošku, no. Tak, takže jsi našel dvě asi, ne místa. A tady bude třetí. A ty projedeš tu samou. No. Až tam to narazíš, až bude ten přechod, Tak necháš, změříš. máš tušku papír, Tady. 32 a Honzo, a to má začátek a konec. Musíš vědět, Jasně. od toho je ten pocit. Vím, odtaď, potať. Ale jedna věc, Martine, kdyby tady fungovalo chod vzduchu, vody vertikálně a práce mikroorganismů, tak už bys tady neměl mít takhle žlutou slámu v tuhle dobu. Jo? Abys tohle docílil, no, to ještě. Tak vlastně ty, když už budeš chtít míchat, tak a i kdybys někde chtěl vorat, jo, tak ty vždycky ty zbytky musíš rozvrstvit jako do větší vrstvy. Ne je tam otočit, to je průser. I ta rostlina, nejen řepka, i ta rostlina, když jede, tak vlastně ona narazí sem a začne z toho brát i choroby. No a pak tam je další průser. Bavili jsme se o organické hmotě, což je vlastně výživa. Jenomže ty máš tady a tím, že vypadá takhle, tak ta řepka z ní vůbec nežije. Jo? Ty kdyby si zajistil to, aby se opravdu pěkně rozmíchala, a to začíná ten rozmetač plev, pěkný rozfoukání, rovnoměrný zamíchání, jo? A nesmíš mít ještě zhutnělý vrstvy pod tím, tak potom, když funguje voda, vzduch a máš ty mikroorganismy dobře aktivní jako v celém záběru, tak vlastně ty připravíš jídlo pro tu kytku kulturní. Jo? Teď to říkám jako hodně amatérsky, aby to pro vás bylo srozumitelné. A nejlepší by bylo, aby to bylo rozmíchaný. Nemá smysl, jak někdo dělá to, že třeba, a tady už je to prosím tě Martine trošku hrana, na to dej bacha, nemá smysl dávat zbytky extrémně hluboko, protože když si tady zabiješ klacek, tak ti nikdy neodehně hloubš než v nějakých 15 cm. Ten život je tady pod povrchem. Tenhle to rozhoduje o penězích, ne tam to. Tomu rozumím, dobře, takže když si to teď sečce nepřipravím kompaktorem, tak ji to musím připravit něčím jiným, nějak to rozrušit. Když by si chtěl jet dál normální setí jako řepky, tak bych doporučil podrývání poslední akce před setím. Takže jestli třeba budou zbytky, tak je zapravit podmítačem, ať to jede, jako to je v pohodě. Ale nejhorší je, když něco podreješ. A pak na tom jezdíš. Jo. Protože ta... To zase přimačkneš. Ty vlastně změníš objemovou hmotnost a ve chvíli, kdy to zlepšíš, tak je to víc náchylný na zhoršení, než kdybys na to nešahal. Takže ta co nejposlední, je dělat to ozdravení, abys vlastně to zachoval pro tu kytku.